Ona tady měla stát předsedkyně spolku hlasu onkologických pacientů, paní Petra Adámková. Všechny vás moc zdraví a velmi se omlouvá, její moc líto, že tady nemůže být. Takže my jsme se s kolegyní Smíšou z výboru hlasu onkologických pacientů vyměnili prezentace. Takže jestli jsme vám způsobili nějaké organizační zmatky, tak se moc omlouváme. Mé jméno je Nikol, já jsem tady vlastně po tak úžasných odbornicích trochu jako like, protože já jsem pacientka s onkologickým onemocněním, žiju s ním nějakých 12 let, moje maminka je pacientka zhruba rok a nějakých 10 let pracuji na Alianci žen s rakovinou prsu, kde vedu projekt Belis a vlastně jsem velmi ráda, že mě tak zkušené dámy z hlasu onkologických pacientů, jako je Míša, Péťa, Šárka, vzali mezi sebe. Tak doufám, že se té role přednést vám tady dneska téma změny v rámci hlasu onkologických pacientů, ale také obecně v pacientských organizacích s hostím důstojně. Přede mnou tady bylo řečeno spoustu věcí, těch změn ve společnosti, co samozřejmě dopadá do života toho onkologického pacienta. A z toho pohledu pacientských organizacích je potřeba si uvědomit, co všechno se v té onkologii za posledních 5-10 let změnilo. Jsou to nové léky. Téměř každého půl roku vidíme nové žádosti o registrace, nové studie, ta orientace, informovanost těch pacientů a samozřejmě z toho plynoucí i požadavky na znalost těch vedoucích a vůbec těch lidí, kteří jsou lídry v pacientských organizacích, je velmi značný. Je tam určitě důležitý apel na tu efektivnější spolupráci, protože jistě vy tady všichni dobře víte, jak moc důležité jsou informace a informovaný pacient pro to, aby byl partnerem pro lékaře, aby spolu mohli vést dialog a mohl usnadnit i svým přístupem proaktivním velmi často práci těm odborníkům. Nově se v onkologii často řeší z pohledu toho pacienta také kvalita života. Už to není jenom o tom vyléčit za každou cenu, ale s tím onkologickým onemocněním stále více pacientů žije několik desítek až let, nebo to je tím cílem, a je tam také brána v potaz ta kvalita života, protože to potom navazuje hodně na to, co říkala paní doktorka psycholožka přede mnou, na ty oblasti psychosociální a vůbec veškeré související činnosti, kterým se velmi dobře Amélie nějakým způsobem věnuje a v kterých opravdu jsou skvělí a jsou nám velkým přínosem. A to všechno má velký dopad právě do života pacientů a v tomto vnímáme velkou změnu. Podobně tomu tak i u metastatického onemocnění, protože jistě víte, že pár let zpět to bylo o otázkách měsíců, maximálně let, ale s příchodem těch nových léků, experimentální léčby, možností zařazení do studií, jsou pacienti s tímto onemocněním velmi často chroničtí pacienti, kteří potřebují tu podporu a i jich se ta změna výrazně týká. Společně s těmi změnami v onkologii tady dochází samozřejmě i k změnám v pacientských organizacích. Dochází v České republice, kde je zhruba 140 pacientských organizacích, ke stárnutí v takových těch organizacích, které tady jsou 30 a více let, které poskytují a dělají opravdu velmi záslušnou práci. Tak ale to vedení většinou stojí na jednom, dvou, třech lidech, kteří třeba tu svoji zkušenost mají, stárnou postupně, odchází do zaslouženého odpočinku, ale těžko se hledá náhrada. My to vidíme třeba v Alianci žen s rakovinou prsu, kde bylo v jednu chvíli 45, téměř až 50 organizací, které byly v tom spojení. A najednou za poslední 3-4 roky jich je, oni nejsou úplně zrušené, ale možná opravdu těch funkčních ani nebude 30. Takže ten úbytek je tam relativně velký. Těch důvodů je více, samozřejmě není to jenom ten věk, ale ta práce, kterou oni odváděli v těch regionech, pro ty pacienty budou silně chybět. Abych nebyla jenom negativní a nemluvila o tom zániku, je úžasné, že vznikají i nové organizace. Například v loňském roce vzniklo STK pro chlapy, v nedávné době také Czech Brain a je výborné, že vznikají organizace, které se věnují daným diagnózám, které ještě třeba nejsou zastupované v jiných organizacích.
Ráda bych, já tady mám uvedeno, že jsou to menší organizace, ale bohužel před 2 lety byla zrušena síť pro rakovinu prsu Mama Help a to bylo značné oslabení zastoupení pacientských organizací, protože oni působili celorepublikově. Jedním z těch důvodů je také asi i větší administrativní zátěž, protože určitě to moc dobře znáte, že dneska nestačí opravdu se věnovat pomoci těch pacientům, ale musíte spravovat sociální sítě, ideálně Facebook, Instagram, nestačí fotografie, dneska na mobil potřebujete mít hezký fotky, abyste měli dosah, potřebujete točit videa z akcí, potřebujete to upřímně prostě prodávat, aby se vám podařilo zajistit financování organizací, tím, že chybí systémové financování. A i na straně těch nových donátorů v těch organizacích začíná být problém. Je to asi samozřejmě spropojeno s těmi společenskými změnami a vůbec se situací, s kterou se nacházíme. Ale třeba v té onkologii jsme jako organizace velmi často zvyklé spolupracovat s farmaceutickými firmami. Dřív to bylo tak, že ty firmy podporovaly aktivity přímo pro pacienty. Dneska už tam chtějí nějaký větší dopad do společnosti, takže i v tomto, vím od zástupkyň a zástupců organizací, je náročné sehnat financování na ty aktivity pro pacienty. S tím souvisí samozřejmě i administrativní náročnost a vůbec odbornost podat adekvátně ty granty. Málo která organizace si může dovolit mít fundraisera nebo někomu, kdo se tomu bude věnovat. Ono vůbec v těch organizacích většinou jsou lidé zaměstnáni nebo jsou tam na dobrovolné volnočasové hodiny a nemají třeba kvůli tomu, že musí vykonávat svoje profesní zaměstnání, aby se uživili, maximálně se věnovat té činnosti v tom spolku nebo v té organizaci. Jsou i takové, kde můžou si už dovolit zaměstnání, skvěle funguje třeba Amelia Aliance i další, ale je to opravdu velmi těžké. Z těchto věcí, které jsem tady teďka říkala, došlo k jedné velké změně a aby i ty malé organizace, které se musí věnovat i v dnešní době vzdělávání, získávání informací o studií, dostupnosti léčby a podobně a vůbec zorientovat se v celém tom systému je asi dost náročné, v to se mnou budete souhlasit. A právě proto a nejenom proto vznikl před 2 lety hlas onkologických pacientů. Ona ta historie jde trošičku dál a vlastně v době, kdy byl problém s úhradou jednoho léku, tak se spojily organizace, které zjistily, že mají stejný zájem. Na základě tohoto propojení a toho, že se podařilo ten společný zájem prosadit a tu léčbu pro ty pacienty nechat hradit a tak se stala dostupnou, tak vznikla platforma hlasu onkologických pacientek. Následně se zjistilo, že to opravdu dobře funguje, že ty dámy, které se spojily, si mají co říct, mají si vzájemně jak prospět, mají si jak předávat know-how a třeba i důležité kontakty. Rozšířilo se to nejenom z čistě ženských onkologických diagnóz i na ty mužské, protože přítomných mužů tady moc není, ale určitě byste mi dali za pravdu, že u těch mužů v těch pacientských organizacích je to trošku složitější. Muži moc nechtějí komunikovat, nechtějí se moc aktivně zapojit, spíš se za tu diagnózu stydí, o věcech vůbec často třeba nemluví. V tomhle tom si myslím, že to máme jako ženy trošičku jednodušší, tak nějak z našeho ženského principu. Ale abych to zkrátila, vznikl hlas onkologických pacientů, protože společná síla a vůbec prosazování těch zájmů je snazší a pokud se spojí opravdu více organizací, které mají za sebou zkušenosti, tak se ty zájmy a práva dají prosazovat daleko efektivněji. Já se k tomu za chviličku dostanu. A v neposlední řadě to, co vyšlape a odpracuje hlas onkologických pacientů, může potom předávat i těm menším organizacím, které se můžou věnovat čistě na tu svoji péči a pomoc pro pacienty, ale už nemusí se třeba složitě dostávat do těch zapeklitých často i státních věcí. Já myslím, že o tom třeba Šárka Slavíková z Amélie bude hovořit daleko důkladněji.
Hlas onkologických pacientů má v současné době 11 organizací, Alianci žen s rakovinou prsu, náš projekt Belis, Amélie, STK pro chlapy, ČOPN, ILKO, Dialog Jesenius, klub pacientů mnohočetného myelomu, Lymphomhelm, Onkounie a pacientská organizace Veronika. Kromě těchto 11 pacientských organizací dále spolupracuje ještě i s dalšími organizacemi. V posterové sekci můžete vidět i úsměv pro Krištova, takže s nimi máme třeba podepsané memorandum o spolupráci. A teď tedy, jakých změn chce Hlas onkologických pacientů dosáhnout? Určitě je to definice pacientské organizace a systémové financování, protože v okamžiku, kdy nebude jasně definováno, kdo je pacientská organizace a nepodaří se protlačit systémové financování, tak ten můj druhý slide o tom, co se bude dít v těch organizacích a jak náročné to do budoucna bude vlivem i třeba nových technologií a dalších požadavků a vývoj v onkologii a ty predikce, kolik bude pacientů s onkologickou diagnózou v České republice v roce 2040, jsou úplně děsivé. Já doufám, že já se v těch výpočtech úplně tak sociologických a tady těch zdravotních naštěstí dobře neorientuju a já doufám, že ty čísla nejsou pravdivá, ale asi všechno směřuje tomu, že tomu tak opravdu bude. Takže tohle je určitě velký cíl. Hodně teďka diskutované letos téma i na konferencích, které byly v uplynulých týdnech, je zákon eroreklamě, protože možná víte moc dobře, že v rámci zákonu o reklamě by žádná pacientská organizace neměla mluvit nebo někde na nějakém takovémhle třeba plénu hovořit o lécích, tudíž určitě všichni chceme třeba pořádat pravidelně pro pacienty přednášku na téma novinky v dané diagnóze, nové možnosti léčby, protože to pacienty velmi zajímá. Ale v okamžiku, kdyby jsme tady pozvali odborníka, který by nám začal říkat novinky u dané diagnózy a hovořil by o názvu léku nebo dokonce molekulinové, pokud nemá nějaké další substituty, tak bychom porušili zákon o reklamě a Ústav pro kontrolu léčiv tohleto relativně docela hodně řeší. Takže to je téma, kterého se zhostil nejenom Hlas onkologických pacientů, ale i Národní aliance pacientských organizací a věřím, že tam dojde k posunu. Ono to vychází z evropské legislativy, úplně není to asi jednoduché změnit jenom u nás zákon, ale opět ta definice pacientské organizace a zástupců pacientské organizace jako takových odborných lajků je určitě na místě. Právo na stejné podmínky, někdo to můžete znát pod pojmem právo být zapomenut. Tady bych chtěla vyzdvihnout velký úspěch Hlasu onkologických pacientů, konkrétně Míši Tůmové, která vedla a zastupovala tyto zájmy. A během jednoho roku, opravdu 12 měsíců, se podařilo to, o čem hovořila paní doktorka, že se samoregulací podařilo dosáhnout toho, že během 7 let, pokud bude všechno v pořádku, tak pacient může být pojištěný a může si vzít třeba hypoteční úvěr u banky, tak jako kdyby onkologické onemocnění nepodstoupil. Je to opravdu veliká věc, která se podařila. Myslím si, že to pacienti pocítí relativně brzy a je to velká věc s ohledem na to, jak rychle se to podařilo a kolik lidí a vlastně stakeholderů se podařilo dostat do kulatému stolu a jak rychle asociace pojišťoven v České republice dokázala o tomto rozhodnout. Opravdu i v celoevropském měřítku je to velký úspěch a mám z toho velkou radost. Takže všem, kdo se na tom podíleli, tak jménem pacientům děkuju. On je to i zájem Evropské unie a státy se snaží nebo budou muset implementovat toto právo do své regulativy nebo do svých zákonů a nám se to povedlo opravdu za 12 měsíců. Další velkým tématem je návrat do zaměstnání. Tuto skupinu vede Šárka, tam už také dochází ke kulatým stolům a věřím, že budou následovat tu úspěšnou skupinu právo být zapomenut. Ona se konala na ministerstvu zdravotnictví ve stejný den, tak já věřím, že když finišovala ta první skupina a konala se první velký kulatý stůl na toto téma, že třeba se podaří opravdu i ve
krátkém čase nějaký průlom. Ono je to komplikované, Šárka určitě o tom řekne víc, ale tam se musí domluvit více rezortů mezi sebou. Nemůže to jít asi samoregulativou, ale musí to jít zákonem. Ale i to jsou zájmy, které Hlas onkologických pacientů prosazuje. Velké téma, druhý názor. My jsme dělali i výzkum. Spoustu pacientů o druhém názoru vůbec neví, nebo mají špatnou zkušenost s tím, když tento institut potřebovali použít, jsou nejasné podmínky v komplexních onkologických centrech a naším zájem je dostat to do reakreditace komplexních onkologických center tak, aby byli povinni zřídit ambulaci druhého názoru a transparentně určit cenu a jakým postupem a kdo může svůj zdravotní stav druhým názorem konzultovat. Téma cesty pacienta, o tom nebudu povídat víc, protože to si za chviličku vezme Míša. Je to určitě velké téma, s kterým s námi teďka i spolupracuje a je s námi zajedno nový předseda České onkologické společnosti, pan docent Kiš, takže věřím, že ty zájmy více subjektů tam určitě jsou nalézt tu nejefektivnější cestu různých diagnóz, protože to na tu efektivitu a výsledný efekt léčby má velký význam. Určitě prosazování hájení zájmů a zvýšení informovanosti a prevence. A poslední můj slide, abych nebyla příliš dlouhá, jak těchto svých cílů chce Hlas onkologických pacientů dosáhnout. Je to, jak jsem říkala, spolupráce s Českou onkologickou společností, ale třeba i s platformou AIFP, Asociace inovativního farmaceutického průmyslu, ale také na druhé straně s plátci, protože pokud chceme prosadit nějakou změnu, potřebujeme jít i k té druhé straně, aby jsme tam měli tu sílu od těch plátců, jsou to poslanci, odborníci, vlastně kdokoliv, kdo je zainteresovaný, tak s nimi se snažíme navázat tu spolupráci, otevřít ten dialog a dostat je na naší stranu, aby se nám podařilo náš cíl a naše zájmy prosadit. Jsou to účasti na odborných diskuzích, tamhle vidíte, můžete si určitě přečíst, v jakých všech pracovních skupinách má Hlas onkologických pacientů své zastoupení. Asi zmíním třeba, že je to i nebo pacientská rada Ministerstva zdravotnictví a další. Aby my jsme věděli, protože my máme 11 zástupců organizací a máme od nich ty témata, která přináší, ale protože určitě také dobře víte, že pokud už ten pacient je v pacientské organizaci, prošel nějakou pomocí třeba v Ameli, tak už je trochu informovaný a my potřebujeme tu zpětnou vazbu i od těch pacientů, kteří nemají kontakt s žádnou pacientskou organizací. A tím právě jsou ty dotazníková šetření a průzkumy. O jednom dalším dotazníkovém šetřením určitě pohovoří i Míša, ale je to pro nás důležitý instrument k tomu tu zpětnou vazbu od pacientů získat a ty jejich priority, které je v tu danou chvíli nejvíce trápí. Hlas onkologických pacientů dělá i samostatné akce. V letošním roce se uskutečnil Parlament proti rakovině a oslavili jsme Den přeživších Survivorship Dayem a já bych vás určitě ráda pozvala na druhý Survivorship Day, který se uskuteční v příští červen, první červnovou neděli, ale určitě Amélie i všechny další organizace tuto pozvánku budou šířit. A to bude v tuto chvíli ode mě asi vše. Tady vidíte společnou fotografii zástupců jednotlivých organizací a pacientů v krásném paláci Tyršova domu. Pokud byste měli zájem sledovat Hlas onkologických pacientů, všechny informace, novinky, odborné materiály, třeba i ty cesty najdete na webu Hlasu pacientů, jsme aktivní na Facebooku, Instagramu a pokud byste měli třeba i vy nějaký podnět, kterým bychom se měli zabývat, určitě ho můžete poslat na naší předsedkyni Petru Adámkovou. A v tuhle chvíli vám asi moc poděkuju za pozvání a za váš zájem a za to, že jste mi věnovali pozornost. A tady několik fotografií z aktivit Hlasu onkologických pacientů. Tak vám moc děkuju za pozornost a užijte si hezký den.